klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí v období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt. Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. S klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí v období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt. Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. Dobrý den, vítejte na lince helpdesku českých radiokomunikací. Rádi bychom vás upozornili, že hovory mohou být monitorovány. Pokud máte komunikační kód, stiskněte 0. Hlas, který právě slyšíte, používám v klidných reklamních spotech vyžadujících jemné zabarvení. Hlas, který posloucháte nyní, používám v dynamičtějších spotech, kdy si klient přeje normální úroveň síly řeči. Takováto modulace hlasu je pro mě nejpřirozenější. V extrémně dynamických spotech vyžadujících agresivní zabarvení hlasu zní můj hlas, tak jak jej slyšíte právě teď. Hlas, který právě slyšíte, používám v klidných reklamních spotech vyžadujících jemné zabarvení. Hlas, který posloucháte nyní, používám v dynamičtějších spotech, kdy si klient přeje normální úroveň síly řeči. Takováto modulace hlasu je pro mě nejpřirozenější. V extrémně dynamických spotech vyžadujících agresivní zabarvení hlasu zní můj hlas tak, jak jej slyšíte právě teď. S klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt. Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. Jedna věc, ke které dochází v důsledku toho selhání ledvin, je, že vaše tělo má tendenci zadržovat látku, která se nazývá fosfát. Je to chemikálie a protože si ji vaše tělo uchovává, ztrácíte vápník. Následkem toho se vám v krku vytvořilo několik malých příštitných žláz. Tak se ty žlázky nazývají. Jsou to v podstatě malé kousky tkáně, které kontrolují hladinu vápníku v těle. A ty musíme odstranit. Já vám načrtnu takový malý diagram. S klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí v období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt. Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. Závěrečný díl trilogie Pán prstenů. Návrat krále. V kinech od 15. ledna. Díky Eurotelu nyní i ve vašem mobilu. S klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí v období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt. Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. S klidnou silou udržuje lidské srdce rytmus života. Avšak tento poetický střet našeho bytí je nejkřehčí v období vlastního vzniku. Během pouhých 8 týdnů se z jediné buňky vyvine srdce se vším všudy, pokud se někde nestane chyba. Ale vrozené srdeční vady nemusí nutně znamenat smrt.
Nové lékařské postupy zasahují přímo v ohnisku problému a zachraňují životy. Doporučujeme vždy položení podkladního pásu ICO. Ten vyrovnává povrch záklopu a tvoří dodatečnou pojistnou hydroizolaci. Začínáme úžlabím. Střešní záklop musí být rovný, pevný, suchý a řádně spojený se střešní konstrukcí. Nejlepším řešením jsou dřevoštěpkové desky OSB, kvalitní vodovzdorná překližka nebo dřevěná prkna. Podkladní pás položíme pokud možno do roviny, rovnoběžně s okapovou částí střechy a s vertikálním přesahem 10 cm. Bohužel, všichni naši operátoři vyřizují hovory zákazníků, kteří se dovolali před vámi. Vyčkejte, prosím. Všechny naše linky jsou momentálně obsazeny. Prosím, zavolejte později. Naše zákaznické centrum je pro vás otevřeno denně od pondělí do pátku mezi 9. až 18. hodinou. Děkujeme a nashledanou.